Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, po další době. A je to z Call of Duty Mobile a jdem hrát Battle Royale. Docela jsem to teď farmil trochu, no. A my vám ukážeme jeden triček, jaký jsem já zjistil, když máte... Tak asi už to ví všichni, no, že my jsme se přišli až teď, takže... Klidně, když je i vybraný, tak si můžete lívovat zbraně, jak chcete. Z airdropu. A já, jinak jsem si tady koupil Airbone a mám teda ještě koupený... A já vám ukážu, co mám já. Já mám tuto. A mám tuto. A tuto helmu mám taky. A já jsem si koupil jenom to, já tu helmu. Já mám vlastně všechno, kromě ty koule. Takže docela jsme to hráli, farmili. Já hraju skoro každý den 5 hodin. Každý den, no, tak 5-6 hodin minimálně mám nahráno. Týpek. Můžu pomoct. Jasně. Doufám, že nechcítnu hned na začátku. To by bylo trochu fail. Tuto ale ještě není reálná hra, jo. Doufám, že nechcítnu hned na začátku, jo. Já už nechci. To by bylo trochu fail. Kam? Pojď to. Nechcítnu. Já jdu do vody, nech mě. Proč jsi postavil? Co? Proč jsi to musel postavit? A co? Co asi tuto? Ne. Já se ti zdá. Neviditelním. A vyletě do vzduchu. Co si dělej, man? Jde to tak přes půlku. Jo. Jinak často padáme do Black Marketu, ale spíš jdeme do těch jako měst dál od toho, od té čáry, ale možná bych to trochu risknul a šel do Killhouse. Tak pojď. Poletíš tam. Kde je to? Tam letí, rovně máš ten checkpoint. Nevím, jestli to. Už tak půjdem zjedat do těch lunch baits, ale spíš bych šel do toho killhouse, mám tam docela dobrý loot. O, jo, možná. Jo, počkej, ještě nebudu tady, no, jako to dojde. To je 25 minut. To je v pohodě, to tam dojdem. A navíc tady ještě vede lanovka, takže to je v pohodě. Jo. Jo, hele, co, Vojto, co si nalutuješ? Já mám ten oznak, jaký jsem si bral tamto, než jsme začínali. Jo. Já jsem tam. Ty jsi dobytek. Já jsem skočil z té skály. Aha. Tak jo, dám se trochu nalutit. Malá pistolka, yes. Ne, já chci tu dvojku. Hýlovací bedna, ta se bude hodit. Já si tady beru milým zbraní. Jinak jsme měli dřív taktiku, že Kuba si bere raketomet a nějakou rychlou zbraň. Já si beru snajperku a rychlou zbraň. Ale teď jsme si to vyměnili a já si beru raketomet. Já s ním docela umím. Já si dám velký zvuk, jestli to nebude hodit moc. Já jdu do... Tu ta snajperka úplně shit. Jaká? To nová. Jo. To sokos nebo co to je. To je úplně shit. Potřebuji nějakou lepší zbraň. Jo. To víš, já jsem měl zelený jakáčko, ne? Jo, já mám zelenou snajperku. Ej, a je tu týpeček, vidím ho. Prvý? Pohra. Ale já jdu nohu, co jsem? Ty to docela dobrý věc, co měl. Na 35, kdy jsem se díval. Kurně mi se to nelabil. Pojď za mnou. Tak to bude možná ještě někde druhý. Nejdu. Budeš mít dobrý hlup. Pohoda, já nechci. Ale červená bedna. Týpek. Týpeček, vidím ho, jde dovnitř. To je hovado. Tu bude čekat, ne.
To je dřevák, ale já ho chytnu. Počkej, já ho dodělám to sniperkou. Mám fialovou snipu. Kamu, mně se to laguje, kolik je tu těch věcí. Tak když tak můžu dát fialovou snipu, jestli chceš. Byl bych rád, ale byl bych rád za to, aby jsme... Tak pojď dolů, ale. Já jsem taky potřeba vůbec. Mám raketomet, musíš jít sem ke mně. Běžím 400 km v hodině. Je tam před červenou čestou. Ty kokos, tak teď nevím, ale asi se nechám to AKčko. Máš? Ne. Já bych potřeboval nějaký náboj do snipera. Tak potřeba mám, jaký mám. Jenom nějaký, ale. Jo, jenom 300 jich mám. Jo. Jo, chápu. Takže z Vojtou už nebudu nic změnit. Radši po mně nic nechtěj, to bude lepší. Na, já si jdu pro červenou čestu. Jsme v zóně, takže pohoda. Můj to? Mhm. Týpek? Jo. Já pojď to chtít. To nedělej. To je zbytečný. Jak úplně nechcípe. Vojto, pojď sem. Kolik pas jich zabil? Pojď se mě. Jak jsem ho zabil, koukni se. Já stojím na... Ty jsi vevnitř? Jo. A... Koukej. Takhle jsem ho zabil. A je to už nějakej. Zapále ten nubík. U nás obíhá. Tady je, vidím ho. Ty kokos! Kámo, tak ten mi ubral. On měl nějaký zlatý jakáčko asi. Já jsem si vzal pouze lepší jakáčko. Nic víc. Kamu, ale ten mi ubral chlapec. Chlapec, nebezpečný. Kam jdeš? Sjeď. Jo, tak koukej, buď. Koukám. Já poletím. Tak zdár. Tak ne. Na tu skálu jsem šel. Tak musíš umět lítat. On hraje prostě tuto kalovku na počítači, protože skáče a střílí. To poznáte, jak když někdo hraje na počítači, tak může skákat a střílet zároveň. Jo, že skočí a střílí. Jo. Jo, hej, vidím týpka. Tam někde dole byl. Podle mě. Nevím proč, ale myslím, že jsem ho tu viděl. Červená bedna. Ty kokos. Thank you.
tady dole byly. Jo, já docela dobrý. Chtěl jsem se vzít toho Chopra, protože on je docela dobrý. Ale... Berte si ho, je dobrý. Jo, já taky. Mám modrý jakáčko, což je asi lepší. Počkej. Něco jsem tam postavil. Tady. To víš, můj airdrop. Ty kokos oranžový jakáčko. Naschledanou. Teď mě někdo sejme. To je ten plný inventář. Co jsem udělal? Super. Já si chvím, že to zlatý je každou mě. No to je dobrý. Ale mě se s ním rád nejde. Já jsem ho vyhodil. Místo toho, abych si vzal skoup. Hej kámo, tobě se uznávaj ty kily do bytku. Luna fialový jakačko. Jestli chceš. Ne. Moje zlatý jakačko. Jel to víš. Reloading, cover me. Jo, mám jeden náboj, to je taky dobrý, že jo. Do čeho? No do pistole. Heavy? Jo. Máš jenom jeden. Já jsem jeden, mám 99. Jo taky. Má čtyřko olku. Kubo, čtyřko olky, jo, co po to je? Já si jdu pro jen do... Na ten jde dolů. Tyva, to je maskovka. Kamo na... Já jsem dát do píče, vole. Kamo, dělej, pojď mi revivnout. Počkej, kde to je? Tady, za tebou. Sakra. To je kokos. Sakra, nevadí. Kámo, ten má taky nějaký jakáčko, dobrý. Nesmí ho dát. To byl na blbu, nesmí ho dát. Tuto byla lepší zbraň. No tak to úplně nevyšlo, jsem chtěl dát vin, ale 17. to není zas tak špatný. Takže já si myslím, že by to pro dnešek stačilo. Takže můžete dát like, odběr, sdílet a uvidíme se u příštích videí. Takže zdarec.